Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude Lionel Messi, je to druhý díl z série Fotbalisti a teda první fakt o něm je, nemenuje se Lionel Messi, ale jmenuje se Lionel Andrés Messi Cuctini. Datum narození 24. června 1987, ať z toho vyplývá, že mu je 29 let. Jeho místo narození je Rosario v Argentině. Jeho výška je 1,69 m a jeho přezdívka je Blecha, La Pulga, Nový Maradona nebo Leo. 9. prosince 2012 po dosažení 86 branek překonal o gól předchozí světový rekord německého útočníka Gerda Müllera z roku 1972 v počtu gólů nastřílených za kalendářní rok dosáhl toho v utkání La Ligy proti Betisu Sevilla. 74 gólů dal v dresu Barcelony, dalších 12 za argentinskou reprezentaci. Rekord zpochybnil zambijský fotbalový svaz a brazilský fotbalový klub CR Flamengo. Jeho současný klub je FC Barcelona. Jeho číslo dresu je 10. Jeho pozice je útočník a záložník. Jeho hlava je blondětá. 2003 až 2004 FC Barcelona za C měl zápasů 8 a gólů 5. V roku 2004 a 2005 hrál za FC Barcelonu B. Tam hrál 22 zápasů a dal z toho 6 gólů. Za 2004 už začal hrát za FC Barcelonu normální a 345 zápasů a 311 gólů. Pokud se ti video líbilo, dejte like a čauky!